Ahoj, jestli máš rád moje videa, budu moc rád, když dáš odběr, díky. Čau, já se jmenuji Kuba Houba a dneska jedeme s Marťošem na kole do hospůdky na hřišti dát si nějaký oběd. Marťo je dneska v práci, takže jsme jenom sami dva. Marťoš je za mnou co radčce. Teďka řve, že tam vidí rajčata, takže první se najíme a pak vymyslíme, co budeme dělat dál zatím. A je 21. října a je hrozně teplo, nějakých 21 stupňů, takže toho využijem a budem někde venku. Na houby Marťo žít nechtěl, tak zase příště. My jsme rychlejší, nedojedu ho Marťo, ale... Takže hospůdka na hřišti máš o 2 hodin, kurňa, no nevadí, no nevím teda kam půjdem, přemýšláme, že půjdem k Grackovi na Slovácký dvůr, Marťoš nechce jít. Půjdem k Grackovi, Marťo? Jo. Restaurace u Racka? Jo. Tak jo, jdem k Grackovi, uvidíme, co tam bude mít. Tady je taky zavřeno, Marťo, a i na peróně je zavřeno. A tady vidíte naše nádražíčko. A tady to je restaurace u Jacka. Tak už jsme tady, že Marťo, ale nemají tady stojan na kola, takže hned na začátek rozhořčení. Necháme ho tady na balkónku takovém, na výjezdu. Dívejte, jaký je tady pavouk obrovský. A teď musíme zvířat to jeho velký, fotku. Že je, Marťo? Ten je fakt velký. Fotku. Zkusíme určit jeho druh. Jeho druh. Jdeme tam. Zahrádka zavřena, Marťo. Teď jsme tam chtěli jít, kurňa. Oh, to jsou takové máme doma, že? To jsou neonky. To je pěkná akvárko, co? Tady mají nějakou víkendovou nabídku. A tady normální menu. Česnečka, to bych si aj dal. Mají aj burger, Marťo. Jídla pro děti. Domácí kváskový chléb. Tak na pití jsme si dali jámanu kufolu za 24 a Marťo švantu za 49. A objednali jsme si jako polévku kuřecí vývar s masem a nudlemi. A teď si musíme vybrat druhé. Marťoš si dá si smažák granolkama. Neproklínejte nás, prosím. Tak už máme pití a polévku. Vypadá dobře polévka. Dáš si, Marťo, polévku? Nechceš? Marťošovi se strašně líbí to akvárko tady, že? Vypadá výborně ta polévka. To je fakt výborná. Víte, masíčko tam krásné, kuřecí vývárek, nudle. Nudle jsou domácí, to mě vůbec nevadí. Zeleninka, mrkvička je tam, petrželka. To je fakt dobrá ta polévka. Měl bys ochutnat, Marťo, ochutnáš? Ochutnej. Tak já to sním. Fakt silný ten vývar, to se moc často v hospodě nevidí, nebo jako mělo by to tak být, ale nebývá to tak, bývá to taková voda, ale tohle je fakt silná polévka, výborná. Tak už máme druhé, Marťoš tady smažáček s kečupem a s hrnulkama, vypadá krásně. A já tady hovězí burger s trhaným masem, s hrnulkama, vypadá krásně. Tak co, Marťo, dobré, palec hore. Teď to jdu ochutnat já. Hranolky jsou kupované, to mě nevadí, nejsou osolené, to mě taky nevadí, osolím si je. Tady takové horší světlo. Je trhané maso slaninka, takže měla by tam být brioška, hovězí maso, slanina, jemně pikantní dressing, salát, okurek rajče a cibulové čatný. Pěkně se ti to táhá ten sýr. No, vidím tam to cibulové čatný. Tady to je špatně vidět, ale je tam. Slaninka je křupavá, až trošku tvrdá. Hodně dobrá kombinace, jako té omáčky, té slaniny a toho cibulového čatný, fakt dobré. A je to rajčátko tam, k tomu pěkně hraje. Toho masa tam je trošku tak jako míní, bych řekl, ale mohlo tam být 150 gramů, tak skoro bych řekl. Je tam velký poměr té housky, mohlo tam být trošku víc toho masa. Ta houska není úplně taková měkučká, je spíš taková, bych to řekl, taková
sluší knedlovitá, ale není špatná, jako, ale měl jsem lepší. Ale chuťově je to velmi dobře sladěné, jako určitě doporučuji. Jsem zajít na ten burger, je dobrý. Akorát bych tam dal trošku víc toho masa a tu bulku bych doladil, tak aby byla taková měkučka, nadýchanější. Tak mi si to jdem dožrat, tak zatím. Vypadá to masíčko, je dobře dochucené. Martoškovi velice chutná, že Marto? Je to dobré, že? Áňo. No, jak zapichl tu hranolu. Labužník. Ta slanina, ona je úplně tak vypečená, že tvrdá je kameň. Tak kolo máme tady pořád. Je tady, můžeme jet. Marťo, tak chutnal ti oběd? Ano. Ano, mě taky moc chutnal. Ta polévka, ten vývárek byl přímo excelentní. No, ten byla prýna. No a ty za ně neochutnal tu polévku, tak co kecáš? No, nekecám. Tak ne. No a ten burger, jako ten byl skvěle dochucený, to určitě chuťová kombinace moc ano, dobrá. Sýrák mě chutnal. Ano, Martiš měl smaženého sýráka a moc mu chutnal. Já bych tomu teda akorát vytkl tu slaninu, která tam byla jako fakt hodně tvrdá. Ta byla možná aj skoro na zlomení zubu. A ta bulka byla taková hutnější, ale jinak fakt skvěle dochucený ten hambáč. Takže určitě doporučujem se tady stavit na jídlo. Jestli dáte smažák nebo hambáč, tak vám bude chutnat. A vývar, ten si určitě dejte, ten by vás zasítil, no má jsou plný jako. Marťo, já jsem taky plný. Jo, a kam teda půjdem teďka? Na ryby. Jo. Na Slováckém dvoře je dneska nějaká akce, že si tam můžete jít zachytat rybu. Půjčím vám prut a půjčím vám všechno. Půjčím malý prut. No a budeme moct jít chytat ty ryby, takže jdem to tam zkusit, jdem na to. Je to jenom kousek od tady má. Marťo, tady je ta obrovská skluzavka. Tak jsme tady. Jdeme se zeptat na informace, jestli nám půjčí ten prut, nebo jak to tady funguje. Já jsem se ještě teďka díval, jestli je to fakt dneska a je to fakt dneska. Moc lidí tady na to není, ale to je dobře, aspoň je tu klid. Takže jdeme se zeptat na to, jestli nám půjčí to vybavení. Jdeme chytat ryby, Marťo? Jo. Já už jsem jednou byl na rybách a dopadlo to katastrofálně. Tak uvidíme, jak to bude po druhé. Tak už máme prut, že Marťo je obrovský. Paní nám šla pro návnadu ještě do restaurace, asi na nějaký chlebík. Budeme chytat ryby? Jo. To nedělej. Tak ještě jsme dostali z kuchyně tady plechovku kukuřice a budeme se pokoušet chytnout ty ryby tady na Bond Well Gold. Těšíš se, Marťo? Já myslím, že určitě něco chytíme, člověče. Dneska to cítím v kostech. A mají tady pěknou kočku. Tam něco loví, tam je asi díra. Tam čekáš, vyběhne myš a chytí ju. Tak už jsme u rybníčku, Marťo, že nachystaný. Je tady ještě nějaký konkurenční rybář. Dáme na to kukuřici, Marťo. Nemáme teda nic, máme jenom ten prut, nemáme na to ani žádný držák, asi to budeme držet v ruce tady a asi jsme měli jít sem na ten rybník, já ani nevím. Máme tam jednu kukuřici maličkou, to bude úspěšný lov, Marťo. My si ani nebudeme tady nahazovat, jenom to tam ponoříme. Takže máme takzvaně nahozené, jo, tam můžete vidět náš splávek a my teďka čekáme, až nám zabere nějaký sumec 100-kilový. Vytáhneme sumce obrovského. Jo. Takže teď jsme nahodili po druhé, jo, tam můžete vidět náš plováček.
Pak ty udíci nám jako nic nedali, nějaký stojánek nebo tak, museli jsme to tady položit. Teď jsem úspěšně nahodil do prostřed rybníčku. Nevím, jestli něco tady chytíme. Pán tady jakože chytá ryby. Nevím, pro normální rybáře mě to připadá tady divné, jako chytat to na takovém mini rybníčku, ale jenom tak jakoby si nahodit, to nevím, jako jestli nám něco zabere tady za 10 minut, nevím, jak dlouho tady bude. Tak Marťoš tady víc jak půl hodiny si myslím nevydrží, skáče tady po schodkách a ryby to ruší. Marťo, nesmíš skákat po těch schodkách, ty ryby to plaší. Oni budou vyplašené. Nevím, ať víte, jak je Marťoš laděný, má nejlepší mikinu, skvělé brýle, a kšiltovku, všecko červeno, modré, protože je to frajer, že? Jo, uvidíme, ještě chvilku počkáme, jestli nám nezabere, jestli ne, tak odevzdáme náčiní, my jsme totiž netrpěliví lovci, my potřebujeme hledat houby a neustále nacházet, chytat ryby a neustále je vytahovat. Kamínek tam nemůžeš hodit, to bys ty ryby vyplašil. Chytíme vosu, Marťo? Jo. No, ty vosy se naučily prostě plavat, oni budou za chvilku tak inteligentní jak lidi. A pak nás tady sežerou. No a co myslíš, Marťo? Chytneme něco? Věříš tomu? Jo. A jak dlouho tady budeme? Myslíš, že tady budeme tak hodinu? Jo. Jo, hodinu? Hodinu. Nesmíš na to šahat. Ona se lekne ta ryba, když do toho drcneš. Mezitím si můžeme udělat pár krásných fotografií na tento skvělý fotoaparát Fujifilm X-T30 Mark II, který prostě miluju. Marťo, pamatuješ, jak jsme kdysi byli na těch rybách, jak to tátovi vůbec nešlo? Ne, že by mi to teď šlo, ale já jsem úplně došel na to, jak to mám nahodit. Jak to nahodit a pustit prostě ten vlasec. Teď jsem na to došel. Takže, aj bych šel někdy zase na ryby. Co, půjdeme ještě někdy jindy na ryby? Jo. Můžeme jít pod stán a spat tam ve stanu a být tam na rybách. Ale my nemáme stán. Máme doma stán. Můžeme vzít sebou příště. Jo. Já jsem teďka přehodil. Jo, tam je ten paňáček náš. Trošku jsem tam k tomu rozhodil tu kukuřici, takže jsem tam nomé takzvaně zakrmil. A tu plechovku té kukuřice. Prej musíme paní ještě potom vrátit, co nám zbyde. To nám půjčila z kuchyně, aby jsme měli návnadu. Teď se těsně vedle toho našeho paňáčka červeného, vedle toho splávečku, se tam mrskla ryba prýzám. Vlastně tím, jak jsem tam rozhodil tu kukuřici. Takže já očekávám, že za chvilku tam určitě ta ryba zabere. Snad Marťoš se vrátí zpátky do té doby. Teď se mrskla tam. Opatrně! Jo, jeď! Dobré. Tyjo, ty jsi tam ty brýle pichla za tu mikinu. Jak profík. Je to tam? To je kapr. Marťoš je tam za mnou. Tady. Teďka na mě volal, jestli jsem něco chytil. Nechytil, akorát sousedí. Tak soused, co chytil rybu, tak 53 cm kapří. Tak já jsem se to už se asi může brát. Tak nejspíš poslední pokus. Nahodíme tam k té stěně, kde se ty ryby teď mrskaly. Výborně, Marťo. Dívej se, kam jsme nahodili. Tam dozadu. Přesně to jsme potřebovali. Naposledy, ještě chvilku počkáme, jo? Dívejte, tam to máme
až u té stěny, takže ideální. Tady žabka se na nás došla podívat. Tady ještě jedna žába. No, vidíš ju tam? Tady je. Vidíš ju? A dívej se, tady na mě rostou houby. Kde? Není to klouzek, díval jsem se na to. Tam je taky houba, vidíš ju? Kde je klouzek? Tady je houba. Vidíš ju tady dole? Není to klouzek právě, ale vypadalo to tak. Z vrchu. Marťo, tak nic jsme nechytili, ale nevadí, že? Nevadí, no. Byli jsme tam tak na celou hoďku, Martoše už to nebavilo, chci někam na zmrzlinu. Tak my jdeme vrátit prut a bonduel a jdeme hledat šmolovou zmrzlinu. Martoš říkal, že ji tady prej majou, ale já si nejsou jistý. Jo, půjčení prutů stálo 150 korun a není tam ani dané, na jak dlouho to jako je. Takže 150 korun půjčení a 300 je vratná záloha. To je dobrá cena za 150, pohoda. Já bych tam ještě určitě někdy šel, jako si tak za chvilku zachytat, ale Marťoš tam u toho nevydrží. Ale zase byl chvilku i na hřišti, na skluzavce, takže když tak se zabavil jako tam. Našli jsme hnízdo berušek, že Marťo, tady jich je spousta. Tady je jeden. Další. To je možné, že jsou tady víc berušek. No, jich tady moc. Tak zmrzlinu máme, museli jsme vzít kelímek, protože zrovna neměli už kopečkovou, ale že prý ještě odpoledne bude, takže máme obrovský kelímek jahodové, 300 ml a teď nepstíhnu zabrzdit před rbem. Tak dívejte, jakou nádhernou zmrzlinku jahodovou. Tak jo, my už jsme dojeli dom a to by bylo pro dnešek asi všecko. A když jsme žádnou rybu nechytili, tak aspoň jsme se předtím dobře najedli. A pak to chytání bylo taky sranda. Martoš si mezi tím zašel na skluzavku, takže fakt super den. Teďka počkáme na Martoš, jde z práce, musím něco uvařit, trošku pouklízat. Tak se mějte pěkně, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, jestli chcete vidět další videa, třeba z hub, z výletů nebo z nějakých ochutnáveček. Mějte se pěkně a napište mi nějaký pěkný komentář, jestli chodíte na ryby třeba, nebo jestli chodíte na Slovácký dvůr. Mějte se pěkně, čau.